Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa, u dalšího komentovaného replaye. Přiju vám všem šťastný a veselý. Dneska máme štědrý večír nebo štědrý den na to video vydám odpoledne. Takže doufám, že se nezadusíte rybou a že vám Ježíšek přinese to, co jste si přáli celý rok. A dneska pro vás tady mám moji nejlepší bitvu roku 2020. Za tenhle ten rok jsem měl spoustu jako fakt dobrých bitev, velkou část z nich jste viděli tady na YouTube, případně u mě na streamech. Tahle ta bitva byla taky hraná na streamu, byla to poslední bitva streamu 21. prosince, kde jsem stovkoval to nový AMXO a na konci streamu jsem si chtěl zahrát ještě, ještě su, prostě super konka a povedla se tahle ta bitva. Je to o víc než 1000 damage holofame bitva, což si můžeme hnedka ukázat. Rozklikneme si Hall of Fame, e, britský desítky, e, super conqueror, dosavadní rekord byl necelých 7,5 tisíce. E, mně se povedlo touhle bitvou ten rekord překonat o víc než tisíc, takže se na tu bitvu e, podíváme. Ještě předtím, než e, ještě vás budu chvilku napínat, ještě ale předtím, než e, se podíváme na moji nejlepší bitvu roku 2020, tak si moc krát poděkovat všem členům a celkově všem lidem, kteří podporují můj kanál, moji tvorbu a mě. Moc to pro mě znamená, moc mi to pomáhá. Usnadňuje mi to život prostě, že, že můžu hrát tanky a je to i nějaký malinko, malinko přínos peněz, protože jako do streamování a dělání videí dávám i jako dost času, takže je to hrozně, hrozně fajn. A moc krát děkuju všem, kteří mě za tenhle ten rok podpořili a doufám, že příští rok spolu tady ještě nějak nějak vydržíme. Uh, dobrý, jdeme na to. Je to helada. Uh, když jsem se do té bitvy naloudoval, absolutně jsem nečekal a nepočítal, že jako by to mohla být nějak jako dobrá hra. Uh, desítko je matchmaking, čtyři desítky, tři devítky. Uh, mají, enemy, mají tři TDčka, což je nepříjemný na hladě, protože TDčka můžou uh, čupět hrozně dobře jako na redlinách. Pardon. A tím, jak je ta mapa udělaná, tak se říká, že na hladě od vás na vás můžou střílet jako úplně odešť všude. A je to jako naprostá pravda. Já se superkonkem hraju, nebo s většinou tanků hraju. Tady tu pasivní pozici, která mi dovolí si dát nástřel jak na tu levou stranu, tam kam jsem teď mířil, na metkový flank, anebo i do toho města. No, a moje taktika je většinou taková, že když se tady nic nespotne, tak to posunu dopředu tady potom, tady potom, potom vnějším křídle. Tak objevila se tady Stára, já jsem se nebyl hash a pěkný snepšu za 540 netka. Poškodil jsem mu munici, takže teď Stára bude opravy minus, což je dobrý vědět. No, a budu posouvat, budu posouvat uh, trošku dál. Uh, vidím, že Emil pojede, takže Emil dostal skate trek, dávám ránu a teďka jsem se spotl. Šedé dvojka na hodně pasivní pozici dala mi ránu, ale já jsem teďka safe. Super Conqueror dostal pár pečů zpátky, velmi, velmi zajímavý buff věže. Já počkám, až si to odzumuju a stopnu si to a ukážu vám, kde... Jinak ta rána trefila, se divím, že trefila, bohužel neprobyla. Super Conqueror má fakt tvrdou věž. Weakspot v podstatě jediný ze předu je tady tenhle ten radar, který jde trefit samozřejmě, ale dřív šel Super Conqueror párat prostě na mantlet, takhle na rohy toho mantletu. Což bylo pár pečů zpátky opraveno a Super Conqueror prostě ten armor na, na té turetě teďka fakt má. Což v kombinaci s 10 deprese a v celku docela hodně slušným dělem, ačkoliv ten gun handling není úplně ideální. E, oproti jako s EVBčkem se to nedá absolutně srovnávat, ale je to strašně dobrý dunk, byl to i předtím dobrý tank. Já jsem ho neměl moc rád, ale když jsem se s ním naučil, tak je to kladivo. A potom bafu ještě větší. Omlouvám se, že v pozadí slyšíte ohňostroje. Lidi tady lidi tady už trošku slaví Vánoce, takže nejde nic. Dávám tady ránu. stáře, bohužel, jsem koupil už druhou od Tyšere dvojky. A Super Conqueror nemá úplně hrozně HP. Má základ vlastně 2300, což což není opravdu vůbec tolik, tak bohužel nešťastný bounce. Má tu stáru. Takže já jsem dostal dvě rány od té šedé dvojky a už mám v úzovkách uz, v jenom 18. A já jsem si teďka řekl, dobrý, tak naši prostě si poradí tady s tou 5-4kou A Emilem uh, v enemy týmu byla dokonce i CS zástrčka, děkujeme za ní. No a dal jsem se ráno do 5-4ky a teďka už zbývá tady ta death star Dal jsem jí ránu a vidím, že na záda nám je dva a bohužel se tam objevil grill vzadu, který měl za 750 rohlí uh, a co se ne, ne, jako neděje, enemy mouse kepuje. Už má na skoro půlku. Tady bohužel padlo failhečko na toho grilla, která se nic dělat. Uh, já já mám teprve 2400 damage. Zatím ta bitva nevypadá jako vůbec dobře. A ti naši fakt kepujou. No, já vidím, že mám nabitý vykřičníček, to znamená, že když vidím wafly, tak in instantně tam laduju ty heše a hezký vykřičník za 644. A ta báze je furt jako. To začíná být horší a horší. Dám tady ránu do wafle, fail hečko, jenom jsem zkoušel, měl jsem spíš střílet AP, grill mě naštěstí bounce nul, a teď už jsem si říkal, no tak to je prohra. A ta šedé dvojka vyjela, vyjela z té báze. Tadyhle já už jsem trošku spanikařil, měl jsem rozhodně střílet hash do té šed dvojky a do té waffle wafl před tím AP. Ta bitva by vypadala ještě o něco líp, ale nedá se nic dělat. Naštěstí teda báze byla ubráněna a aktuálně teda prohráváme, je to 3-4 a ten mouse furt kipuje. Ale mně se tady daří, mně se tady teďka podařily dva pěkný snapshoty, tenhle ten zajízdy do toho grilla, a všimněte si, že už mám teďka poslední, poslední héčko. Uh, já mám na tom Super Conquerorově těch heček 7. Většinou to stačí. Tady Death Star, Run, Nerf, toho, toho, toho mouse za tisíc. Well played, uh, de Kepla. A aktuálně to teda je 2v3. Uh, já teďka zabiju toho grilla, takže uh, už to je 2v2. A teď to pozastavím a zanalizujeme si to. Já už mám 5200 a <coughs> v enemy týmu je mouse, který má 2000 a šede dvojka, která má 15 stovek. A oba jedou na tu naši Death Staru, která, má, která má, tisíc. Eee, to není vůbec příjemný. Tadyhle jsem zkoušel blind na toho mauze. Důležité tady bylo, že ten blind vyšel. Já jsem toho mauze trefil, takže teďka ho mám na 4 až 5 ran. A bohužel já jsem ale teďka byl daleko, takže jsem tý stáře nemohl úplně efektivně pomoct. A tady ta dectára ta za chvilinku umře už nedá ani ránu. Takže já aktuálně zůstávám 1v2 proti Mauzovi, který má 17 a proti 6 dvojce. Je proti mně prostě ještě, ještě 3000 HP. Což není jako vůbec dobrý a přesně tadyhle, tahle ta bitva byla hra na tom streamu a to si pamatuju, přesně tadyhle u toho kamene, v téhle pozici, jsem si říkal, to nemám šance vyhrát. No, asi bychom se na tuhle tu bitvu nekoukali, kdybych, no, Nebudu spojovat. Uh, Maus tady najel, dávám dávám ránu a tak nějak mi je jasný, že ta šedé dvojka mě objíždí už někde zprava. Uh, to znamená, že můj myšlenkový pochod byl, že ta šedé dvojka už mě takhle objíždí. Já dám tomu Mausovi dvě rány, což se mi povedlo, a teďka se už začnu točit na tu šedé dvojku. Vidíte, že už se otáčím, a, teď, a ten timing fakt vyšel. Ta šedé dvojka se objevila tady a on najel dolů, což mi dalo dobrou příležitost tady proměnit ten poslední hejz za 560. Čímž jsem si tu šedé dvojku dal na dvě rány a teďka musím jít pryč, protože ten mouse, ačkoliv je pomalej, tak jsem viděl, že jede na mě a šedé dvojka se mi teďka despotla. Mm. Byla blbost, byla by blbost, kdyby jsem měl se postavit semka do toho halldownu, protože by na mě najel ten mouse, já bych mu dal jednu ránu, ale ta šedé dvojka by mě mohla obět a byl bych v crossfireu. Já se teďka v těchto těch situacích, vy se potřebuje do, vy se potřebujete dostat co nejdál od těch nepřátel a zároveň najít nějakou, nějakou dobrou pozici. Pro Super Conquerora to znamená jakýkoliv holdown. Takže já místo toho, abych teda šel tady defenzivně, tak můj plán byl, že vyjedu sem, uvidím, jestli mě ta šedá dvojka takhle neobjíždí, případně to posunu sem dál, až sem dozadu protože tam jsou ještě dva horizonty, za který můžu operovat. Tadyhle jsem viděl, tadyhle jsem viděl, jak se rozpadl tady ten stan. To znamená, že tady je někde ta šedé dvojka. Maložel bych spotl, takže tu musí být ta šedé dvojka. Uh, dvojka jsem fakt objevila, já jsem bohužel tady nestihl uh, aimnout tu ránu. Já teďka musím ujet. Nesmím si nechat už dát ani ránu, protože jsem na soustřel a ty HPčka budu ještě potřebovat. Uh, to znamená, že já zajíždím semka dozadu na ten hulldown první. A Teď je problém, že já nevím, kde je ta šedá dvojka, ani ten mouse. Šedá dvojka se mi spotla na proxy. Uh, to je fajn. A tady naše 120 mi radí. No a já teďka využívám teda další superpozice, a to je zajet si sem dozadu. Uh, tadyhle to pódium, já tomu říkám prostě stage. Tady ta stage, jak jste vysoko, tak tady máte skvělý hull down. Uh, já si teďka mám v plánu, že ho zacouvat sem, schovat se tady za ten rozpadlý sloup. Vidím, že ta šedá dvojka jede takže já dávám še dvojce ránu a bohužel na mě najel už ten mouse a ty jsem si říkal, no tak já jsem mrtvej, já jsem hrozně mrtvej. Jede na mě ta šede dvojka a já ho teďka musím zabít. Pokud teďka tu šede dvojku nezabiju, tak pro mě hra skončila. Nabím cérko, doklepávám a zabím šede dvojku. A nyní to je já na ránu proti Mausovi, který je na tři. Super Conqueror uh, má opravdu silnou věž a uh, mouse je velmi vysoký tank. V momentě, kdy ho facehugnete, on vám nesklopí na ten na vrchní plát, který by vás normálně probil, a mouse nemá za tolik pene. A mohl by mít problém probít uh, tu retusopu Super konquerora. Na což jsem teďka spolíhal, to mause jsem facehagnul, On ještě tím, jak zajížděl, tak uh, prostě zamířil špatně tu ránu. Takže dávám mausovi první ránu. Dává Mausovi druhou ránu a Maus je nyní už na one shot. Uh, 8200 damage. A on teďka naštěstí uh, missnul misnul mi weak spot. Já jsem ho bouncenul, ale říkám si, dobrý, tohle to je safe. Uh, on nabíjí deal a vidím, že úhlo je věž. Uh, vidíte, že přebiju, počkám si pár vteřin, protože vím, že on, když mě bude chtít střílet, tak, mi, tak na mě musí tu věž natočit a tím pádem ho 100% probiju. Takže já jsem si počkal, pojistil tu ránu a dopínám toho mauze. Uh, vyhrávám tuhle tu 1v2 situaci, <kly> kdy jsem měl 700 HPček proti 3000 a uh, jsou tam 3 killy, 19 na cinkáno, ale hlavně tady 8490 damage. Což je moje nejlepší bitva na damage, kterou jsem za tenhle ten celý rok zahrál a Nečekal jsem, že to bylo je, jako, že takováhle bitva bude se Super Conquerorem, ale. Uh, bylo to wow, bylo to wow. Uh, takže. Takže tak, m bylo to samozřejmě MK, byl to High Caliber spojenec, uh, bylo tam 1823 base expu, uh, můj tým má dohromady nějakých 6000. tisíc, necelých 6 tisíc, uh, uh, takže ta wafle něco malinko zahrála, ale pak to byla fakt jako 0-0, nic a. Uh, Takovouhle bitvu prostě, já nejsem žádný generál, který prostě každý měsíc, dva, prostě jsem tam pošle nějakých 8, 8,5, 9 tisíc, ale musíte mít štěstí, musíte mít hloupej svůj tým, musíte mít hloupý enemy tým a musí vás držet RNGčko. A tohle jsou prostě tři faktory, které se vám musí sejít, abyste měli takovouhle bitvu a mě se na štěstí sešli. 25, 25, 22, efektivita střelby, docela dobrá efektivita střelby. Na to, že jsem mi 25x s Heavenou, to se nestane každý den, uh, 1600, traž, 160 asist. Jelikož to je prémia, bylo tady 205 000 uh, hru, hrubý výdělek, mm, čistý jenom 119, samozřejmě jsem goldil, a spotřebáky a všechno. Ale, ale tak. Uh, budu moc rád, když na tohleto video dáte like, protože já si myslím, že tahle ta bitva vlastně si to zaslouží. Uh, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete nějaký váš uh, o, nevím, impression na tuhletu bitvu. Taky mi můžete do komentářů napsat, kolik třeba byl největší váš damage za ten rok, jestli si pamatujete. Uh, nezbýváme nic jiného, než vám poděkovat za sledování, poděkovat vám za fajn rok 2020, kdy jsme na tomhle kanále nazbírali jenom za ten rok nějak 2000 subs, úplně nesmyslně moc. A doufám, že, že příští rok třeba hitneme desítečku. Doufám, uvidíme. Uh, díky vám za přízeň, vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a ahoj.